Tam tylko peś. Kdyby jsi slyšel, co už slyšel předtím ještě. Hele, zavolej Pavlovi, že nejdou hodiny. Sarı baba. Uf! Sarı baba.
No, stojí ti hodiny. Dobrý. Dobrý. Čau. Ty vole, hele, ten je horší akrobát. Thank you.
Ty vole, já dávám výpověď jako kameraman od tebe, jo? Už netočím. No jasný, ty dali penátu. A já dávám výpověď, jo? Už netočím. To je poslední... Ne, v naší hraní líp, akorát, že měli šance. Dali dvakrát, dali dva góly. Dobře to trefili, jo? No, a už neotravuj, ty vole. Pracuj, čau. Ty vole. Předseda klubu, ty vole. Ten se neotravuje. No. To proč nehraje stopera? Byl by vykupávat. Thank you.
Ach ja. Víš, co chceš natočit, že sem jdeš, já jsem hlavní, já jsem zástupce Peti Svobody. Jsi z televize Nova. No jo, jo, jo. Akorát nevím, co točím proti Sluníčku. A něco točím, no. To se to dá. Rychlosti, umíš toho! Ano, tam je úplně
tam byl víc mančatů, ale to teďka na tomto hráli Broušek. Jsme, jo? Jsme, že? Kovostroj bývalý. Golman, vydrž, tu se napít. Když ho chceš natočit, no jako legenda, ne, Spořická, já tě natočím, no to si skonč potom dolů. Thank you.
Ruba, ruba! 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 Ruba, ruba!
Ale stejně nevidím, co točím, to sluníčko to nevidíte. Ne? To je hrozný pro ty sluníčko. V té kameře není nic vidět.
Hrajte penáty proti Sluníčku, ať máme co točit.